Do vysílání zaostřeno na krénu nám zbývá ještě pár dní, ale já jsem se rozhodl, že se vám ozvu už teď. To proto, abych vám předal jeden skvělý trik a vy jste se na vysílání ještě více těšili a taky proto, aby nám to rychlejš uteklo. Můžete si stejně jako já koupit chryzantému, anebo můžete zkrátka jednoduše fotit detail úplně čehokoliv, co s přírodou třeba ani nesouvisí. O čem to je? Je to o tom, že si vytvoříme umělé pozadí. Já jsem si před chviličkou vytiskl takovouto purpurovou kartičku. Jednoduše jsem našel abstraktní pozadí na internetu, zmáčkl jsem tlačítko vytisknout a výsledek mám tady na papíře. Ani se neměl čtvrtku, ale to vůbec nevadí. Jde o to, že až budete příště fotit nějaký detail, můžete vyzkoušet si do pozadí dát svoji kartičku, vámi vytištěnou kartičku. A ta kartička může samozřejmě být v kontrastní barvě. Co se bude dít? No, to vám ukážu. Takže já jdu fotit, abyste viděli, jak krásné fotky můžeme díky obyčejnému fialovému papíru mít. A vy si pamatujte, úterý večer, 20 hodin 30 minut začíná vysílání zaostřeno na krajinu, kde vás naučím mnohem více podobných triků. Mějte se prima.